Pan Stanislav Berkovec uvítal ve Slánském divadle posluchače, kteří zavítali v pondělí 23. dubna na koncert reprezentativního dechového orchestru města Akko. No a symbolických 35 krát 2 je 70. 14. května oslaví Izrael 70 let své nezávislosti. Po něm izraelské hosty přivítal i starosta našeho města Martin Hrabánek. A vděčím Stanovi Berkovcovi za to, že jsem dostal tu příležitost navázat na loňský rok, kdy my jsme ve Slaném hostili Dny izraelské kultury a po tom týdenním maratonu jsme měli šanci se zde vlastně seznámit se zemí, která je neobyčejně inspirativní. Po úvodu se divadlo rozeznělo tóny orchestru, který má 38 muzikantů ve věku od 13 do 18 let. Celou akci uspořádala nadace hokejisty Milana Nového ve spolupráci s městem Slaný. Jedinečnost tohoto orchestru je v jeho lidské struktuře. Křesťanští, židovští a muslimští studenti hrají společně pod jednou taktovkou. Orchestr tak tvoří lidskou mozaiku, jakých je málo, jak v Izraeli, tak ve světě. V posledních letech je dirigentem orchestru pan Boris Ekelchik, který do Akko přišel ze Sovětského svazu. Tento studentský orchestr hraje velmi často na akcích města Akko a na akcích ministerstva školství a zahraničí. Slaňáci, kteří na koncert přišli, zažili opravdu milý a příjemný večer.